Pět tisíc puků pro letošní mistrovství světa v hokeji vyrobila česká firma Gufex. Do hostitelských zemí Finska a Lotyšska je odeslali z Kateřinic na Vsetínsku, kde je rodinný podnik pro nejvýznamnější hokejové události lisuje přesně čtvrt století. První podobná zakázka totiž putovala na olympijské hry v Nagánu v roce 1998. O rok později se české kotouče staly oficiálními hracími puky všech šampionátů pořádaných Mezinárodní hokejovou federací. Podle jednatelky společnosti Kateřiny Zubíčkové jsou puky Gufexu úspěšné zejména proto, že díky svému složení málo špiní reklamy na mantinelech a nerozbíjí plexisklo ani při rychlosti 180 km v hodině. Jsou to vlastně puky, ale které my máme založené na speciální, na speciální směsi, která právě dělá tady tyhle puky, dá se říct, jedinečnými a myslím si, že i z tohoto důvodu je s těmito puky hráno na těch šampionátech i na tom mistrovství světa. Pravidelné dodávky pro IIHF představují především obrovskou prestiž. Firma o devíti zaměstnancích totiž aktuálně vyrábí kolem milionu puků ročně. Gufex se podle Zubíčkové přesto nadále potýká s následky pandemie covidu i důsledky sankcí souvisejícími s ruskou agresí na Ukrajině. Ty dva roky, kdy opravdu ty soutěže se nehrály, ty hokeje se hrály bez diváků, tak jako my jsme to poznali opravdu hodně. Když vezmeme dobu před covidem, tak jsme dělali nějaký milion a ročně. Za ten lonský rok máme nějakých 500-600 tisíc, takže je to asi pak třetina. Ty objednávky byly některé měsíce až pak na nule, takže tam to opravdu bylo hodně poznat. Nicméně to už se teďka trošku zlepšuje, zase nám nenahrává ta válka na té Ukrajině, my jsme třeba dodávali nějaké poky do Ruska, takže tam nám teďka vlastně neodchází téměř nic. Asi 80% produkce jde do zahraničí, zbytek na domácí trh. Kotouče přitom musí mít normovaný průměr, výšku, hmotnost, elasticitu i tvrdost.